Vítejte na MacWorld. Kolumbie je pojmenovaná po mořeplavci Kristofovi Kolumbovi. Super. Věděli jste to? Čína je nejlidnatější zemí na světě s 1 miliardou a 300 miliony obyvateli. Nemyslíte, že je to úžasné? Zajímavé. Chcete se naučit zeměpis světa? Hrajte na MacWorld. OK. Užijte si spoustu legrace. Nebo tak tam. Tak znova. Tak klidně mimochodem zde. Dneska máme 3. března. A je pátek 2003. OK, takže dáme otázky. Zkusme superkvíz. Wow. Ve které zemi je portugalština hlavním používaným jazykem? Brazílie nebo Irák? Irák, 100% Irák, ale kde je Irák? Tu někde musí být, tady Etiopie, Kenia, Sudán, Egypt. Tu někde, jak je Saudská, tak tu někde musí být, kolik, co to bylo? Irák, ne? Proč to mě zkusit znovu? Nebo to byl Irán? Byl to Irán? Fakt to je Brazílie, se v portugalském. Úžasné, portugalština. Je hlavním používaným jazykem v Brazílii. Co? Je hlavní město které země? Norska, ne? Bělorusko, Ukrajina, Rumunsko, Itálie. V tu někde musí být. Kde je? Senegal, ne? Tu někde. Jo, tady. Skvělé. O co je Pska. Easy. Pokračujme. Ve které zemi nachází Kilimandžáro? Nejvyšší hora Afriky, Tanzánie nebo Kenya? Ta! Chceš je další kolo? Dobrá! Kilimandžáro, Kenya ne. Nejvyšší hora Afriky, Tanzánie. Takže to Tanzánie, a kde ona je, to nevím, kde je Tanzánie. Zambie, Malawi, Zambie, tu někde, ne? Tanzánie, jo, tady, tady. Výborně, Kilimandžáro, Kilimandžáro. Pokračujeme. No, Filipíny, nejlepší země možná. Ve které zemi je francouzština hlavním používaným jazykem, bambarštinou a mnoha regionálními jazyky? Mali nebo Jihoafrická republika? Mali? Hele, já bych dal Mali. Úžasné. Ha! Francouzština je hlavním používaným ale jazykem je chytrý. Na Mali spolu s a mnoha regionálními jazyky. Pokračujme. Která země leží v jižní Evropě? Polsko nebo Chorvatsko? Přiš se říkala? Která země leží v jižní Evropě? Polsko nebo Chorvatsko? Já si myslím, že by to mělo být Chorvatsko, ne? Kde je tady, jak Itálie, tu něco, kde je Chorvatsko? Číslo z Francie, tu někdy musí jít Chorvatsko, jsem svělepý. Maroko, Alžírsko, Libie, tu ne, tu někde, počkat. Kde je Chorvatsko? Evropě, Polsko nebo Chorvatsko? Chorvatsko však, kaj to je, však tu není Chorvatsko nebo nie, nebo čo je? Však Chorvatsko je naproti Itálii, ne? Já jsem slepý, nebo co? Kaj? Já to nechápu. Tu není Chorvatsko, nebo co? Kde je Chorvatsko? Já jsem fakt slepý, nebo co? Řecko, Albánie, Kosovo, nechcu, Bosna, Itálie, Švýcarsko. Kde tu není doma, je, ale Chorvatsko tu prostě není. What? Syrie, ne? Čemu? Evropě, Polsko nebo Chorvatsko? Já nevím. Já vím, že to je, musí to být Chorvatsko, ale kde ono je? Jo, tady je, už ho mám. Úžasné. No. Chorvatsko se nachází v jižní Evropě. To
Pokračujme. Polsko je severně, mi ne? Nebo nějak tak. Jiná země leží ve východní Evropě. Bělorusko nebo Irsko? Východní? Irsko nebo Bělorusko? Tak to bych řekl, že bude Užasný. Bělorusko, jasně, že Bělorusko se nachází ve východní. Bělorusko. Pokračujme. Okay. A to je to v Rusku. Ve které zemi je španělština hlavním používaným jazykem? Irán nebo Kolumbie? Kolumbie. Ten je tady. Výborně. No, jasně. Španělština je hlavním používaným jazykem Easy. V Kolumbii. Easy. Která země leží na středním východě? Saúdská Arábie nebo Thajsko? Skvělé. Saúdská se nachází na středním východě. Jsme u toho Saúdské Arábie. Pokračujme. Počkej, ticho buď. Je hlavní. Ticho buď. Jo, když je tady Saúdská Arábie, tak někde tu kousek od toho by měl být schovaný Bahrajn, takže zdravím Boniku. A tak tohle by bylo stále video. Spider-Man nejspíš už tady přetáhl tu přestávku, takže další přestávku tohle místo video vydám. Mějte se krásně a čau.